Takže čauko lidi, vítejte u mého dalšího videa ze hry Outlast a jsme společně tam, kde jsme minule skončili, což je zde, kde nám tady jistý pan doktor uřízl dva prsty, každý jeden prst na jedné ruce a já bych to tady nějak moc nezdržoval a radši půjdeme rovnou na věc. Vypadá to spíš tak, že nás bude asi nahánět. A Ježíši Maria. Fuj, chudák. Ježíši. Počkej, jak se zapíná? Jo. Už jsem úplně zapomněl, jak se zapíná kamera. To vypadá, kdyby ho stáhnul z kůže. To je hnusný. A takže asi budeme muset najít cestu ven. Pochybuju, že to bude tamhle exitem. Protože... Do prdele. To si děláš srandu, že nás neviděl. Jsme naprosto. No jasně, vlastně ona tady je druhá postel. Je jasný, že prohledá tu druhou postel. Kudy půjde? Já potřebuji zjistit, kudy se jde pryč odtaď. Ajaj. Má takový zajímavý profesionální hlas, jako kdyby to byl předtím nějaký politik. Kámo, je mi tě líto. Schytal jsi to místo mě. Asi je naštvaný, že jsme mu utekli. Já k tobě nejdu, kámo. Běž pryč daleko, ať mi ukážeš vlastně i cestu kudy a jakýma dveřma mám jít. Protože jsem myslel, že tady to jsou tady asi jediný dveře. Nedívej se sem. Ne, dobrý. Tak jsem myslel, že teďka aspoň odemkne, ale tak asi nic. Co tam dělá? Kámo, už běž, tady to video nemůže být taky nekonečný. Kudy jde? Jde nikam tam tím směrem. A já nevím, kde je. No dobrý, riskneme to, nebudeme tady pod postelí zalezlí věčně. No tam furt je. Oh shit. Ne. Tam už se nedalo nikam jenom schovat. Dobře, tak zkusíme tentokrát jiný dveře. Kudy přišel? Je, a kudy se odtaď mám dostat tady? No, exitem to nejde. No mě by zajímalo teďka hlavně odkaď půjde, odkaď přijde a kudy se máme vlastně dostat ven, když já vůbec jsem zmatený, tam ty dveře nikam nevedou, tady ty jsou zamčený, tam ty jsou zamčený a jiný tady nejsou. A kde je tam ten cápek? Oh, jak tady křičí úplně, jo jasně, on nám otevře tady ty dveře. Tak jo, musíme využít situace. Musíme využít teďka hezky situace, dokud si tam všimá jeho. A musíme pryč. A tady už asi přijdu zase na řadu hezky baterky. Výtah!
Ježíš, já potřebuji klíč, to je jako vážně. To je jako vážně. Tady ke všemu se dneska potřebuje klíč. Dokonce i k těmhle s ním výtahům. Tak jo. A kudy teďka? No podle toho, jak jsem teďka viděl, tak tady by zrovna být nemohl. A jako really? Doufám, že neumím otevírat dveře. Ty kokos! Kde je? On to vezme tudy. No jasně, že jo. Ne. Ne, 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 ne. No, dobrý. Ty vado. Hej, jak jsi sem ale dostal? A mě by zajímalo, on má ten klíč určitě nějak u sebe, úplně k němu teďka musí přijít ze zádu a ukrást mu ho. Kde je? Ty, já jsem úplně napjatej. Ale kde je? To není moc jako vtipný. A. Jakože by byl zas u tamhle toho a zabíjel zas tamhle toho? Mám to risknout? Já to teda risknu. Oh shit. On mě určitě hledá. On mě, ale mě, já mám takový pocit, že šel dozadu. Já mám takový pocit, že šel dozadu. Vážně vyrazil tady ty dveře? Ne, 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 ne. Ty vado, ten má dohlednost. Ten vidí pěkně daleko, šmejt. To ten špek neuměl. Tady jsou nějaký dveře. Dobře, ale už víme kudy. Už víme kudy, to je jedna pozitivní zpráva. Jo, tudy vyjde. Tudy vyjde, tak jo. Musíme se nějak nepozorovaně. A když říkám nepozorovaně, myslím tím nepozorovaně. Dostat k těm dveřím. Tak jo, to se mi zdá nepozorovaně. Tady tomu já říkám nepozorovaně. Já se počkám, až přijde kripl. Ne, počkej, oni vlastně měli otvírat dveře. Tak ne, tak ne, tak ne, ne, počkám se, až přijde. Ne, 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 ne
Kde se mám schovat? Ne, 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 ne. Ty vole. Nejsem tady, jsem ještě v té první části. Kde je? Víte, co je teďka nejhorší? Jo, dobrý, vím, že je v téhle místnosti. A vím, že zrovna prohledává něco, tam je místnost? Jo, ale to jsou záchody, takže to bude asi záchod. Co tam takovou dobu dělá? Dobře. Už víme, že i v této části. Už víme, kde se i schovat. Jediný problém tady je, že on asi vyrazil tady ty dveře, takže už nebudeme mít víc času se tady schovat. Tak jo, no jasně, že je vyrazil. Ne, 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 dělej! Co tady furt dělá? Vypadni! Ty vado, tak tady to bude pěkně dlouhý part a budeme se tady nahánět jenom s tady tím doktorátem. Jo, ty nůžky jenom jak tady. Já nevím ani kudy mám jít. Ten nejhorší prostě, já nevím kudy mám jít a mám něco hledat. Proč prostě nejsou blázni jako blázni, že nikoho nechtějí zabít a prostě mají jenom nějaký kraviny v mozku, mají halucinace. Ne! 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 Pane bože! Ne! Ne! Ty vole, kudy jdu? Kudy jdu, ty tě jdu za zpátky? Ježiši! Ne! On je přímo za mnou! Zavři! Jo, jasně, já jsem na ní vymyslel takovou fikanou fintu. Já si hezky počkám. Já si mezi něj otevřu dveře. A už je tady doktorát jeden. Tak. A ran, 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 ran. Dělej, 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 než se to oběhne. Dělej. Tak jo, a teďka rychle vymyslete jenom kudy. Šachta, jasně. Ha, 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 vole. Tady na mě nemůžeš, kriple. Tak jo, masová písnička přestala. Dobrý, tak to bylo lehčí, než jsem teda myslel. Já se tam normálně bojím se... skočit. Nejsem si tak úplně jistý, jestli jsem si pomohl. Já nevím. Přijde sem, nepřijde sem. Přijde mi to tady nějaký povědomí, nebyli jsme tady už? O, ono je něco po dlouhé době odemčené. Tady by mohly být klíče. Vypadá jak nějaká řídící místnost. Klíč, klíč, klíč. Cože? Cože? Co? Počkej, ale já se zpátky nedostanu. Oh.
Jasně. To sklo asi odráží jeho oči. Už znám důvod těch brejlí. Prozatímní nejlepší schovka. A on tam otevřel nějaký dveře určitě, jinak by se sem nedostal. A vyrazil tady ty dveře, to je asi na tom to nejhorší. Ne, já jsem se nechtěl odejít a on je tady. Já jsem se teďka úplně ztratil, kde jsem. Co? Ne! Tak on přes to sklo vidí. Slyším ho tady. Jeho krůčky. Není tady. Tak jo, kudy? Tudy asi ne? Počkat, ten výtah. Ten výtah, kde byl? Ježíši! Pane Bože! Ne! Ty vole! Ne! On to umí vyrazit! To jsou záchody! Ježíši. Já teďka tady po té tmě hledám svoje pití. Moment, napiju se. To by byla teďka pěkná škoda s tím klíčem umřít a dělat to celý od znova. Ne, on ty dveře vyrazil. Tak z které strany přijde? Dej to takový můj záchytný bodík. Ale podle té písničky poznávám, že je někde blízko. Když to je koukám pořád, počítač ho vždycky navede ke mně. On to někde čekuje na té chodbě, šmejtyren. Úplně jak ty vede to. Fuj. Ne, tu se zvracím. Jasně. Dělej, prosím. Prosím. Jo. Díky bohu. Jo. To jsme zvládli a bez ne, umřeli jsme.
Počkej. Ne, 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 ne. Hej. Jo. Ha, kokot. Tomáš, z toho, že mě chceš zabít. Ty vole, to je první příšera nebo první blázen, kterýho jsme zabili. Jo, jasně. Tak jo, už mě ta hra začíná zase trošičku jakože bavit. Už se tady i zabíjí. Teda zabíjí se někdo kromě mě. Tak jo, oblázna míň. A mohli bysme... Ty vole, tenhle blázen, ten nám dal, ale pěkně zabrat. A mohli bysme najít... už cestu ven? Jako nevím, jestli mu to tomu novinářovi nestačí. A zrovna cesta dolů, super. Já věděl, že prostě se teď musíme dostat, baterka. Baterka tady není. Ale, no vlastně jako máme. Jo, díky bohu, ty jsi přežil. Děláš si srandu? Najdi otce Martina venku. Super. Jako on nám nejdřív vypne elektřinu a potom díky bohu ty jsi přežil? To je jako vážně? Tak trošku retardovaný není? Tyto místnosti se mi jaksi nelíbí. Ježíš, proč to hoří? Baterky, má ten baterky na záchodech. Asi těžko, to bych chtěl moc, to by byly pěkně moderní záchody. V téhle době najít baterku, to je fakt jakože zázrak. A... Tak jo. Teďka se mi nelíbí, že jsou tady skřínky, to znamená, že hra očekává, že je využijem. Já myslel, že to je úplná hromada baterek a úplně by to bylo dobrý. Tak jo, ještě tyhle dveře. Baterka! No jo, to je prostě úplně dobrý. A ježíš, já tady nevidím nic ani s jedním, ani s druhým. Ježíš, to zelené světlo je tak na nic. To se zase vracíme. Tak kudy? Tady ty dveře nejdou. Ne, to jsem nechtěl. No, tak. No. Jo, jasně. Ou. Proč to tady hoří? Poslední zkušenost s ohněm dopadla tak, že mě to odhodilo. Ne, proč tu? Jo, jasně, nejdřív... Au. Nejdřív musíme vypnout oheň. Předpokládám, že to bude nějak touto cestou, protože to zrovna tady nehoří. Ale tak ne. Tak to bude asi ještě tudy. A... Ne, já jsem tady jaksi ztracený. Tak se vrátíme zpátky. Ne, tak kudy?
Jasně, my to tady musíme podlíst. Baterka? Ne. Tak co to je? Je to nějaký sklo? Předpokládám, že to musíme vypnout tady. Někde poblíž teda. Takže by tady. Nějaký baterky, aby jsme doplnili zásoby. Sice jich máme 5 z 5, jo, ale... Fuj. Dokumenty. No, tady si můžete přečíst. A jdem dál. Jo, přebít baterku. To je vždycky tak nechutný, když se přebíjí baterka, jak vůbec není nic vidět. Ještě tudy. Ne, to nebudu ani zkoušet. Jo, jasně. Takže musíme najít ještě nějaký dvě kraviny. No moment, tak špeku, tohle jsme se nedomluvili. Smlouva nezněla, takže se tady zrovna teďka objeví! Tak jo, tady jsem se neprorve. Já myslím, že to je ten otec Martin. Není tady jeden vypínač? Jasně, že je tady jeden vypínač. Tak jo, ještě ten druhej. Ono vlastně jakože není voda v těch odstřikovačích, nebo jakože to. Takže tady to je spíš vlastně zapínač. Nejhorší je, že tady tu možnost nemůžeme využít, když zrovna nás bude honit špek. Tak to nebyla dobrá volba. Tak jo, tak jo, tak jo, tak jo, tak jo. Počkej, tady není druhá skřínka, tak tady tu neprohledá. Tak to je jediná dobrá zpráva pro mě. Že vlastně jde prohledá zrovna skřínku, ve které jsem. Ty vodu, my už natáčíme 28 minut. Až čtvrt. Co to je? Takže nikde nevidím. Mám velis. Tak to nebyl dobrý nápad. Proč jdeš zrovna sem, ty vado? Běž jinám. No vidíš, jak umíš poslouchat, hodný kluk. Kam zašel? Jo, ona tady je hnedka odbočka. Tady je hodně špatná viditelnost, já ho nevidím. On je tady! On je tady! On je tady! Tam jsem ho zrovna nechtěl! Prosím, dveře, dveře, dveře! Fajn, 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 fajn. Záložní plán nějaký. Nějaký další vypínač. Jasně, tady je!
Tak. No pojď sem už. Čekám pouze na tebe. Chápu, že jsi ten jediný, jako koho bych tady zrovna čekal, ale zrovna ti tady potřebuju, aby si už tam přišel a já bezpečně mohl odejít. Já si nejsem úplně jistý, jestli vůbec přijde, ale jsem si úplně jistý, že když otevřu ty dveře, tak on bude hnedka za nima. Tak ne. Tamhle. A my se máme teďka vydat... Kudy přesně? Jo, tady, tady, tady je ta cesta zpátky, on se tady neprve. Ty vado, dobrý. Dobrý, dobrý, jsme v bezpečí. A teďka musím najít ten vypínač, který jsem předtím ztratil. Tady ale asi nebude. Nebude na té druhé straně. Ne, počkej. To je tady ta místnost vlastně. Ne. Já se tam musím vrátit. Já jsem tu místnost přešel. Já jsem ji přešel. Ona byla totiž tady. Nepříjemně blízko ho slyším. Ou, mně se to laglo. A nevím kudy. Jo, tudy. Tak jo, zapli jsme vodu. A máme se vydat směrem zpátky. Což nevím přesně, jaký směr to je. Jako úplně mokrá ta kamera, co jsme vidí. Jo, a ona teďka tady jaksi není světlo. Z důvodu toho, že tady před chvílí hořelo. A teďka se máme určitě vydat tudy, protože jsme tady jsme totiž nebyli. Oh, ty vole! Mě ta hra jednou zabije. No nic, ale už tu točíme krásných 33,5 minuty, takže je čas ukončit tento celkem už zábavnější díl. Takže pokud se vám toto video líbilo, zanechte like, odběr, popřípadě komentář, nebo sdílet toto video. To je jedno vlastně, co uděláte. Můžete udělat nejlépe všechno. Takže u dalšího videa, který vyjde, doufám, v co nejbližší době, takže... Tam se uvidíme u toho videa, možná dřív u GTAčka, teďka si přesně nejsem jistý. Takže zatím, čauko.